Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z, tentokrát ale ne s hrou, s herním videem, ale dá se říct s vlogem, protože si budeme povídat o něčem, co se v posledních dnech, v podstatě už v posledním týdnu děje na YouTube, co ovlivňuje v podstatě všechny, nebo přinejmenším většinu YouTuberů, kteří natáčí, kteří nahrávají herní videa, videa z her, nebo kteří se zajímají o herní novinky, kteří pracují jako novináři v oblasti her a tak dále a tak dále. YouTube totiž od pondělí provádí takzvaný sweep, což je, dalo by se říct, víceméně šťára mezi herními videy u YouTuberů, kteří právě herní videa nahrávají a hledají vlastně porušení autorských práv. Tohle hledání je automatické, takže to nesedí nikde žádný Jarda, nehledá něco, co by vypadalo jako porušení práv, ale to dělá to robot, je to automatický, hledají se takzvaná content ID, tedy určité části, určité prvky jsou v podstatě, mají takovou stopu. A pokud tenhle robot najde shodu, tak to označí a to video je nahlášeno jako porušení autorských práv. Je mu odebrána monetizace, tedy zpeněžení, a je to nahlášeno autorovi. Tahle akce, tenhle sweep se týká všech YouTuberů, a to i těch pod různými networky, tedy pod různými sítěmi, které spravují jejich v podstatě zpeněžení, jejich monetizaci. A doteď totiž tito větší youtubeři a youtubeři, kteří byli pod sítěmi, tak měli možnost okamžité monetizace svých videí. To znamená, nahráli video a okamžitě bylo zpeněženo. V současné chvíli to, teda aspoň co mám takové informace, tak trvá několik hodin třeba u někoho. Může to trvat několik hodin a dokonce i několik dní, takže pokud třeba někdo dělá vždycky na pondělí nějakou show, třeba novinkovou, kdy představuje novinky z hry, a teď musí čekat, až se mu to video zpeněží, protože má dvě možnosti, buď to teda může vydat rovnou v to pondělí, kdy to nahrála, a vydá to bez toho, aniž by to bylo zpeněžené, to znamená, přijde o veškeré příjmy z tohoto videa, a nebo může počkat, až to zpeněžení naskočí, a to se může stát až někdy třeba v úterý, ve středu, takže pondělní novinkový servis bude ve středu. No, takže to taky není rozhodně nejlepší. Řeknete si, no však je to v pořádku, že? Vždyť nahlašování porušení autorských práv, to přece má být. Nemůže někdo vydělávat peníze na práci někoho jiného a samozřejmě máte pravdu. V případě, že tento content sweep, tahle akce, to, co se děje, tak zachytává i tak absurdní věci, jako jsou trailery. Takže pokud představujete novinky, pokud představujete nové hry, pokud máte třeba právě nějakou show se zprávama a ukazujete, a vyjde tahle hra, tady je trailer, podívejte se na něj, nebo ho hrajete v pozadí. Tohle video bude nahlášeno jako porušení autorských práv, protože jste přehráli trailer. To je absurdní. To prostě nechápete. Trailer je pro publicitu, vydává ho společnost, aby se rozšířil, aby lidé měli povědomí o té hře, a je to prostě volně šířitelný. Samozřejmě je to zvlášť ve videích, které slouží jako novinkový servis, jako představování těchto věcí, tak je absolutně nemyslitelný, aby trailer byl takto chápán jako porušení autorských práv. V současné chvíli tak máte možnost, můžete v podstatě
ten část toho traileru použít. A je to omezeno samozřejmě časově, jakou část, jakou délku z toho traileru můžete použít, a v současné chvíli se to pohybuje mezi 5 až 10 sekundami. Takže užijte si novinkový servis s 5 až 10 sekundovým trailerem, nebo aspoň s jeho částí. Dalším velkým problémem, který způsobuje tohle nahlašování, je jednak hudba, protože ta je samozřejmě nedílnou součástí her, ale často bývá registrována pod někým jiným, to znamená, hra jako taková je vlastnictví někoho, třeba pana A, a hudba v této hře je vlastnictví pana B. No a pan B jí má samozřejmě chráněnou autorskými právy, je to uloženo to ID, to číslo, ten content ID je uloženo na YouTube v nějaké jakési knihovně. A jakmile tady ten robot dělá tenhle sweep, tak zjistí, a tady ten člověk přehrává ve svém videu hudbu pana B, a je porušení autorských práv, video nahlášeno, zpeněžení zrušeno. Takže to je další věc. A v neposlední řadě, co způsobuje nahlašování videí, jsou takové ty takzvané cutscene, tedy ty videoscény z her, z těch hodně profláknutých, z těch velkých titulů, jako je třeba Call of Duty, jako je třeba Batman a tak dále, prostě kdy hrajete a nenu si tam začne přehrávat video, tak tyhle ty scény, jako tyhle samotné scény, jsou jednak často také chráněné autorskými právy a často jsou taky označeny tímto content ID, protože jsou stejné vždy, nemění se, je snadné je proto zachytit. A pokud tedy máte nějaké hry, které obsahují hodně těchto cutscene, tak toto video taky má velkou šanci, že bude nahlášeno, označeno a bude na něm zrušeno zpeněžení. No, v současné době, co nám tedy zbývá, jak se proti těmto některým absurdním krokům bránit. No, můžeme točit videa bez hudby, můžeme točit videa bez podstatných příběhových prvků, jakým jsou cutscene některých her, protože některé hry, ať už se nám to líbí nebo ne, dost často stojí na těchto scénách a dost často v podstatě se ten hlavní příběh odehrává právě v těchto videích. Takže pokud chceme dělat videa z těch větších her, z těch hitů, tak nám nezbývá nic jiného, než vypnout hudbu a cenzurovat tyto videoscény. Teď možná se ptáte, a kdo jako zatím stojí, kdo to nahlašuje, kdo prostě si ty videa přivlastňuje, nebo kdo zatím je. No, je to politika YouTube. Není to tak, že by tady třeba někdo, řekněme, z Ubisoftu nahlašoval videa, nebo někdo z Blizzardu, nebo někdo z jiné společnosti, i když jsou takový. Ale naprostá většina z nich neměla absolutně ponětí, co se to děje. Teď před pár dny, jakmile to začalo, jakmile velkým youtuberům začaly videa ne mizet, oni ty videa nemizí, ale zruší se jim prostě zpeněžení. A to u velkých youtuberů, kteří žijí, kteří pracují tím, že dělají ty videa, je to jejich práce, je to, dělají 70-80 hodin týdně na těchto videích a v podstatě je to jejich obživa, tak je to pro ně docela těžký zásah do rozpočtu. A vývojáři, kteří právě vlastní tyto hry, tak se třeba na Twitteru nebo na fórech divili, co se to sakra děje, jak to, že videa s jejich hrama jsou nahlašovaný, když oni nic nenahlásili. A
naprostá většina z nich povoluje anebo přímo doporučuje lidem a konkrétně youtuberům dělat videa z jejich her a značná část z nich dokonce povoluje i toto zpeněžení. Takže to bylo stejné překvapení jak pro vývojáře a vydavatele, tak pro nás. Samozřejmě jsou takové firmy, takové vydavatelství, tyto svípy, možná by se dalo říct razy, využívají přímo ke svému, protože společnost Nintendo je nechvalně známá tím, že nemá ráda, když se dělají videa z jejich her. A sama aktivně nahlašuje videa. Za všechny ostatní společnosti to v podstatě dělá tenhle robot a vždycky je to, buď je to někdo třetí, někdo, jak jsem říkal, z té hudby, nebo nějaká jiná část toho videa, nějaká neznámá společnost, nebo je to nějaký troll, který si dělá srandu z youtubera, že? To se tak, protože nahlásit video je snadné a YouTube neřeší, jestli ten, kdo to nahlásil, má ty práva, ale řeší, jestli ten youtuber má ty práva. Takže tady v podstatě nefunguje žádná presumpce neviny. A toho využívá samozřejmě Nintendo, které nemá rádo, když se dělají videa, ať už pozitivní nebo negativní, prostě nechce videa o svých hrách. A proto nahlašuje všechny a všechno. Takže možná bych doporučil vykašlat se na Nintendo. Ale co pak tu máme dál? Tu mám takový seznam. Takže probrali jsme tady nejohroženější videa. Možná bych se zastavil ještě u těch vývojářů, protože opravdu naprostá většina z nich je pro tvorbu videí, pro tvorbu zpeněžených videí z jejich her. Dokonce se teďka v posledních dnech objevil seznam, který čítá hodně vývojářů a studií, která se vyjádřila k tomu, jestli chtějí, aby se o jejich hrách dělali videa nebo ne. Ten dám do popisku, jestli na to nezapomenu. A máte tam přímo napsáno, o jakou společnost se jedná, o jaké hry se jedná, zdali souhlasí s tím, zdali nesouhlasí, nebo je to na zeptání, zdali můžete monetizovat nebo ne. Je to velmi šikovný seznam, zvlášť v dnešních dnech. Takže si myslím, že pro všechny, kteří dělají videa, tak bude třeba. Osobně já samozřejmě z těch videí zatím nic nemám, to na to je sledovanost mých videí příliš nízká a monetizovaná jsou, reklamy tam vidíte, je to zvlášť hlavně kvůli tomu, protože jsem chtěl zjistit, jak to všechno funguje, jak se to všechno nastavuje, jak se tam všechno dělá a takhle. Ale nic z toho samozřejmě zatím nemám. A hlavně já nahrávám v podstatě pouze zatím indie hry. Takové, jsou to známé tituly některé, třeba samozřejmě Terraria, ale jsou to nezávislé společnosti a ty stojí samozřejmě o jakoukoliv popularitu tyto společnosti. Jsou rádi, když se o nich mluví a když prostě o nich děláte videa, takže ať už Terraria, ať už FTL nebo Starbound, případně co to tam mám, Risk of Rain teďka naposledy, nebo to je asi všechno z těch nezávislých, tak všechny tyto společnosti souhlasí s tím, aby se videa dělali. Souhlasí třeba i takový Blizzard, který samozřejmě doporučuje, že jo, Ježíš, a ještě aby ne, když máme StarCraft 2 a Hearthstone. A přímo na fóru Hearthstone je příspěvek od v podstatě vývojářů, že podporují všechny zpeněžená videa, že prostě můžou lidi dělat videa, můžou je zpeněžovat, jak chtějí a tak dále a tak dále. To samozřejmě nezabránilo YouTube, aby mi zpeněžení u těch dvou videí, co mám z Hearthstone, zakázalo. A teď se dostáváme tedy k tomu, co dělat, když vám YouTube
takhle zakáží to zpeněžení. No, můžete v podstatě protestovat vůči tomu a napsat jim, že máte veškerá práva k tomu, co je ve videu, to je jedna věc, nebo že máte povolení od majitele práv a můžete tak tedy dělat videa a hlavně zpeněžená videa. To jsem samozřejmě udělal, bohužel tenhle ten takový protest trvá asi tak 30 dní, než ho vyřídí. Ten protest se dostane už k člověku, k nějakému reálnému Jardovi, který sedí za stolem. A neřeší už to robot. Bohužel je fakt, že vás opravdu nechají čekat těch 30 dní a pak rozhodnou. Rozhodnutí může být teda ano, dobrá, vidíme, tahle společnost tedy souhlasí, že můžete dělat zpeněžená videa o jejich hrách a my vám to zpeněžení teda zapneme po 30 dnech. Úžasný. Když už třeba některé hry jsou, o některých hrách už se třeba ani nemluví, že jo? Už o ní není zájem, takže už je to zbytečný víceméně. U novinkových videí ani nemluví. Že? A to je jedna možnost, jak to může skončit. A druhá možnost, že vám to zamítnou. A když vám to zamítnou, tak je konec prostě. To video nebude nikdy už zpeněžený. Takže máte smůlu. Už se nemůžete nijak odvolat. A pokud vám to teda ještě povolí, tak to neznamená, že už je to povolený na furt. To znamená, že za týden vám to může znovu někdo nahlásit a YouTube ve svý úžasné inteligenci opět zruší zpeněžení toho videa a vy opět musíte žádat o znovu zapnutí, což bude trvat dalších 30 dnů. Takže to může být opravdu nekonečný kolotoč veškerého tohle z toho dění. YouTube tak začíná stěžovat práci lidem, kteří se před, řekněme, několika lety, možná nedávno, možná před několika měsíci rozhodli opustit svá, teď je termín, který nechci použít, ale zatím mě v podstatě lepší nenapadná svá v podstatě jakoby reálná zaměstnání, ne, prostě tradiční práci, ne někde. Já nevím, v call centru nebo v nějakém obchodě a rozhodli se, že budou dělat videa pro YouTube a dlouhou dobu jim to vycházelo, dlouhou dobu nám přinášeli, zvlášť tedy v tom žánru těch herních videí, nám přinášeli kvalitní porci zábavy, tedy samozřejmě některý, protože máte spoustu nekvalitních YouTuberů, nebo těch spoustu, je tu spousta YouTuberů, který se prostě nechytne, kteří to nevzali za ten správný konec, ale je tu taky dost těch, kteří našli nějakou tu mezeru na trhu, našli něco, v čem se proslavili, v čem se prosadili a teď se tím živí, teď vydělávají peníze a YouTube jim to chce vzít, YouTube jim bere v podstatě práci. Třeba takový Angry Joe, který dělá recenze a různá další videa z her, tak ten má několik desítek videí, kde mu bylo zamítnuto zpeněžení, nebo zrušeno spíš. A jsou to právě jeho největší videa. Jsou to jeho videa, která mají přes milion zhlídnutí, nebo se k milionu blíží. A to v podstatě jako hodně zásadně zasáhne jeho příjmy, že jo. A to není dobrý, když se může takhle automaticky najednou ze dne na den něco takového stát. Teď bude měsíc třeba trvat, než se mu to znovu zaktivuje. A to jenom proto, že YouTube má pitomýho robota, který nerozezná správný použití daného videa, dané hudby nebo takhle. Pokud samozřejmě někdo nahrává jako samostatně hudbu nebo jenom třeba ty cutscene nebo něco takového, tak to chápu, to je porušení autorských práv, ale pokud někdo dělá ať už let's play nebo recenzi nebo nějaký první pohled nebo novinkový servis, kde použije část třeba té hudby, použije cutscene, která je důležitá pro tu hru,
Tak jaké je to sakra porušení práv? Teď je to v podstatě reklama pro tu hru, pro toho vývojáře, pro to studio, a za kterou vlastně nemusí nic platit. Jasně, může být i negativní, pozitivní, ale to jsou všechny. V podstatě i oficiální, že jo, recenze. Pokud máte hru a vypustíte ji do světa, pokud ji vydáte, tak se vystavujete riziku, že prostě ta hra se nebude někomu líbit a nebude ji považovat za dobrou a dá jí nízké hodnocení. Nemůžete jako Sega u Total War, u Rome Total War 2 uměle navyšovat hodnocení třeba na Metacritic, nebo respektive svoji hru postavit tak, že prvních 20 hodin hraní, to je v podstatě doba, kterou odehrají recenzenti, protože navíc čas nemají, je naprosto perfektní. A pak ta hra jde do háje, že? Proto dostává na Metacritiku, který je naprosto k ničemu, 9 z 10. Jo. To je naprosto nesmysl. A ruku na srdce, řekněte mi, zdali jste si nikdy nekoupili hru díky tomu, že jste viděli nějaké video na YouTube, díky tomu, že jste viděli nějaký let's play, díky tomu, že jste si pustili nějakou recenzi. Tyhle ty videa, co YouTubeři dělají, tak pomáhají hrám, pomáhají prodejům, pomáhají vydělávat peníze těmto společnostím. A tyto společnosti jsou samozřejmě proto, aby taková videa existovaly, nebo většina z nich, jak jsme si řekli, Nintendo není proto, což je trochu smůla pro ně, že jo. Já teďka odmítám hrát jakoukoliv hru od Nintendo, nebo si jakoukoliv hru od Nintendo koupit, nebo jakoukoliv jejich konzoli si koupit. Nevidím důvod, proč, když se chovají oni takhle hloupě, tak já se budu taky chovat takhle hloupě. Ale naprostá většina vývojářů, a zvlášť těch menších, s tím souhlasí a chtějí to. Vyjádřili se tak na Twitteru, vyjádřili se tak na fórech a podporují všechny youtubeři, kteří musí bojovat s tímhle nesmyslným novým způsobem označování videí, která nějakým způsobem v uvozovkách poruší autorská práva. Takže to je v podstatě takový, že YouTube se začíná stávat takový Absurdistán, kdy v posledních týdnech jsme měli kauzu s komentářem a teď máme kauzu s tímto nahlašováním videí. Já se jenom obávám, co přijde příště, a začínám si myslet, že jsem si vybral opravdu špatný čas, kdy rozjet nějaký YouTube kanál s herníma videama. No, to bylo možná k tomuhle trošku vážnějšímu tématu všechno, a ještě bych možná chtěl upozornit všechny na jednu celá dobrou věc. Přejdeme od toho ponurého a depresivního, negativního povídání k něčemu pozitivnějšímu. A to pozitivní je to, že na stránkách gog.com, gog.com, Good Old Games, bude to v popisku videa, je zimní výprodej, to znamená, jsou tam zajímavé slevy u starších her, starších dobrých her, ale navíc teďka probíhá akce, ta akce je na 2 dny, teď už zbývá v tuto chvíli nějakých 27 hodin, než skončí, ale to v době, kdy se na toto video budete dívat, bude určitě nižší číslo. Probíhá akce, kdy můžete dostat Fallout 1, 2 a Fallout Tactics zdarma. Stačí se dát do košíku a dát checkout, zaplatit, a stojí to 0 peněz. Takže můžete mít tuhle v podstatě legendární sérii zcela zadarmo. A to velmi doporučuji, protože to je skvělá série. Já už ji mám a vy byste o tuhle akci rozhodně neměli přijít, takže vám to dávám vědět a doufám, že jste vydrželi až do konce tohohle videa, že jste přežili to moje kecání o všech těch YouTube věcech. Já chápu, že vás to třeba asi ani nezajímá, protože spíš chcete vidět ty videa a tohle to. A pokud vás to samozřejmě nezajímá, tak už jste to nejspíš vypli dávno na začátku někde.
A pokud jste to ale doposlouchali až do konce, tak já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste si to vyslechli. A já se těším na příště na nějaké herní video, ať už to bude teďka z novinky Starbound, která mě rozhodně baví a budu ní pokračovat. Nechci říct, že nahradí nějakou již zajetou sérii, jako třeba Terrary, ale je dost možné, že zpomalí vydávání videí z některých sérií. No, uvidíme. Záleží, jak moc se vám to bude líbit. Takže ještě jednou děkuju a my se uvidíme příště. Tak čau.